České republice, české mediální krajině. Když se Evropská unie nechala dělat studii současný stav komunitních médií v Evropské unii, v jednotlivých členských zemích, ta studie rozdělila členské země před 6 lety to bylo. Rozdělila členské země do 5 skupin, z nichž ta 5. komunitní média téměř neexistují nebo vůbec neexistují, tak tam se ocitla Česká republika. Nepřekvapivě společně se Slovenskem, Rumunskem, Estonskem, Maltou a Řeckem tuším. Zatímco ve skupině 1 komunitní média velmi silná, byly takové ty státy jako Velká Británie, Rakousko, Nizozemí, kde komunitních médií, a teď se budeme bavit o těch, co vysílají, dříve hlavně o komunitních rozhlasových stanicích, ale v poslední době velký boom komunitních televizí, existuje až několik set od, řekněme, nějaké malé vysílačky v nějaké vesnice malého města v Alpách, kde krásná představa důchodu, když jdete do důchodu v 60, nemáte co dělat, tak s ostatními spolu penzisty si navzájem vysíláte a posilujete lokální komunitu až po velmi úspěšné rádio Orange, které provozují feministky a feministé ve Vídni pro 2000 publikum. Čím se pomalečku dostávám k tomu, že co by tak asi mohla být ta úvodní definice komunitních médií. Je to něco, když se vrátím k tomu jedinému slajdu, který jsem přes svou lenost vytvořil, tak je to něco, co se vlastně ještě v České republice regulovat nedá. Neexistuje, že když zůstáme u té metafory s krajinou, mediální krajinou, tak v našem případě bude spíše o nějakou melioraci, přípravu půdy. A protože teďka nastává moment, kdy my můžeme začít skypřovat nějakou tu příslušnou část mediální krajiny a do pár let by možná něco na ní mohlo vyrůst, ale rozhodně na ní vyrůst, rozhodně na tom místě nevyroste něco, další metafora, jako třetí pilíř. Já když jsem viděl název toho příspěvku, tak jsem si aspoň vymínil, že se tam teda na závěr dá otazníček. A to proto, protože abych uklidnil případné... se nechám na později. Prostě ta metafora nesedí, protože když se řekne pilíř, tak se předpokládá, že pilíře, to je něco, co má zhruba stejně velkou velikost, nosnost a tak dále. Komunitní média, jako třetí sektor vysílací nebo třetí asi nejlepší, nikdy nebude mít stejnou velikost, důležitost, já nevím, jaké jednotky, nebudou to ty samé peníze, jako v případě veřejného, veřejnoprávního nebo soukromého vysílání. Čili jsou to nějaké typy médií, které jsou napojené na komunity. Tady je potřeba poznamenat, že nejde o komunity definované pouze teritoriálně, to je samozřejmě jedna z možností, ale jde i o média napojená na komunity, které vznikají okolo nějakého zájmu, anebo třetí definice, třetí ten typ je komunity, které vznikají okolo určitého problému. Další charakteristikou komunitních médií je to, které odlišuje od těch soukromých nebo médií veřejné služby, je, že jsou alternativní jak ve svém uspořádání, znamená velmi často bývají nehierarchické, rozhodování probíhá na úplně jiných principech. Ostatně i ty obsahy produkované jsou něco, co bychom mohli říct, jako, že to není onen hlavní proud, představa potřebnosti médií, komunitních médií vychází z toho, že ještě tady bude něco mimo hlavní proud a je potřeba něco takového podpalat. Ano, to je ten ideál, ta třetí definice komunitních médií vychází z toho, že staví na teorii občanské společnosti toho zapojování se, ne toho zvolte někoho delegování moci od vás, co za vás zařídí. Znamená zapojování se jak do provozu stanice, která
když neexistuje příliš silná hranice mezi publikem, nebo nemusí existovat příliš silná hranice mezi publikem a výrobcem. Čtvrtý ten bod je ten přínos rizomatický, znamená, že taková rádia by mohla spojovat různé sektory naší společnosti. Zní to velmi idealisticky, já bych vás rád na tuhle vlnu dostal, protože, a teď říkám, proč si myslím, že jsme v tomhle momentu. V České republice ta historie, o které myslím, bude mluvit kolega Plotín z Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Ta historie se počítá několik málo let nazpátek, a už jsme to slyšeli, kdy rada iniciovala veřejnou diskusi na téma ustavení komunitních médií v České republice. Vzniknul velmi dobrý materiál, na kterém se podílel kolega Carpentier, zřejmě asi největší kapacita v Evropě, co se týče teorie komunitních médií, dobrý materiál. Ale příliš velký ohlas ten materiál, kde byly nějaké potom příklady zahraničí, nevyvolal, myslím, že to bylo 26 mailů, které přišly. A pracovní skupina, která byla ustavená na to, na řešení tohle, se myslím po jednom zasedání skončila svou činnost. Ale situace se i za těch několik málo let změnila na jednu stranu. Přestože logickým výsledkem té malé reakce by mohlo být, že o komunitní média není zájem hospoda, tak třeba zrovna na průběhu těch předchozích panelů, na tom, jak se mění ta vlastnická struktura v těch ostatních dvou sektorech, když můžu tak říct, tak to je možná něco, co nám přináší tu potřebu nebo to vědomí o tom, že budeme v budoucnu potřebovat nějaké jiné vysílání, než to, které nám vyrábí média veřejné služby nebo soukromá média. Další, co se změnilo, je, že jméno už to tady zaznělo, doktorka Kalistová, která do určité míry stála za tím, když jako předsedkyně Rady pro rozhlasové a televizní vysílání iniciovala tu debatu, tak v současné době je ta, která stojí za tím vznikem té pracovní skupiny a má na ministerstvu kultury tu mediální legislativu, tu změnu mediální legislativy do určité míry pod palcem. A to nám přijde v této chvíli jako docela dobrý moment, čili my jako naše pracoviště, jako institut, jako katedra, právě řešíme nebo budeme řešit, tohle beru jako takový výkop, jako takový start, kdy přes léto se pokusíme vyřešit zadání, a to jednoznačné zadání, navrhnout implementaci komunitních médií do mediálního systému České republiky. Čili v létě mediologové, medioložky, nabírání zkušeností zahraničí a vymýšlení toho nejlepšího českého modelu od, já nevím co, kdo to bude platit, jak to bude fungovat, jak bude s licencemi a tak dále. Na podzim by to měl potom dostat nějaký logicky navazující právní odbor, který to převedl nějaký paragrafu a takhle nějak by to mohlo v ideálním případě vést k nějakému cíli, že za pár let tady nám vznikne několik rádií nebo třeba i nějaká televizka, která bude fungovat na principech a přinášet obsah, které si dneska ani moc nemají zahraniční zkušenosti, nepředstavíme. Čím už se pomalu dostávám k závěru své přednášky, ten idealismus, protože já chci tímhle směrem pohnout vážené hosty našeho posledního dnešního panelu, čili velké osobní jiné zkušenosti s tématem jsou vítány, takže to bude dobré, kdybychom se bavili pod tím úhlem pohledu, že máme možnost něco změnit, tak si pojďme naladit, jak to vymyslet co nejlépe.
Takže kolegu Foltána, kterému asi dám slovo, prvnímu už jsem vám představil, ale ještě zbývá představit dva další hosty, tak asi začnu kolegyně Junášové, která doufám, že se neurazila, když jsem řekl, že budeme mluvit o něčem, co neexistuje, protože kolegyně existuje a spolu s ní existuje Radio Street Culture, které může být, myslím, velmi dobrým až skvělým příkladem pro to, jak by mohly vypadat komunitní média, v jejím případě tedy komunitní médium do dnešní zapojené městské subkultury, řekněme. Tam je ten jediný rozdíl, že vy teda, a to se těším, že nám taky řeknete, proč tam jsem s vámi řekl nějaký rozhovor, proč se bojíte toho vzduchu, nebo proč netoužíte po vzduchu, proč? To je přesně tak, to jsem měl pocit, že takový jako základ každého, kdo vyrábí něco, co se má vysílat. A poslední host je kolega Motal, v němž se snoubí vzácná kombinace jak akademického přístupu, tak i praktické zkušenosti se zaváděním, pokusem o praktickou existenci komunitních médií v Brně. Tak, doufám, že by to na úvod stačilo a... Děkuju. Jenom technicky dotaz ke zvukařům. Musím přes mikrák kvůli záznamu, nebo... Musím. Jo. Tak. Takže děkuju, dobrý den nebo dobrý podvečer. Já jsem hrozně rád, musím poděkovat pořadatelům a všem, co to ovlivnilo, že mě pozvali na tuhle konferenci. Považuju si to a mrzí mě, že jsem tady nemohl být dneska do těch 2 hodin, protože já přejíždím z Filmfestu ze Zlína, jel jsem 350 km po D1, takže jsem se snažil sem vůbec dojet a pak si to teda pustím, až bude z toho záznam, tak na to se těším. A k tomuhle tomu tématu, já jsem si dovolil použít tady starou, dobrou, osvědčenou klasiku a budu vám něco malovat. A za mnou asi je, jestli můžeme dát druhou stránku, tam je taková osnova, jakoby, aby jsme zhruba věděli, nebo abych já věděl, o čem mám mluvit a co mám říkat. Takže k té systemizaci, to je prosím vás pro nemediální právníky, mediální právníci vědí, ale protože tady nepřevažujou a možná ani potom v auditoriu respondentů, kteří se budou dívat na záznam, tak možná nebudou převažovat, tak by možná k té systemizaci bylo dobré udělat takovou retrospektivu některých věcí, které tady proběhly a které tady jsou. Žijou. Pro nás je tady tohleto je z hlediska mediálního systému a z hlediska mediálního práva, což souvisí, tak je tohleto rok 0 a to je rok, řekněme, 1989-1990. Do té doby tady byl, řekněme, unitární nebo monolitní mediální systém, jo, když teda budeme mluvit o systému, protože veškerý média, co tady byly, v obě ty elektronické televize, rozhlas, Československá televize, Československý rozhlas a potom veškerý printy, tisk, jo, tak byly řízený, patřili z hlediska vlastnictví, to je důležité říct, že teď se bavíme o těch sektorech nebo o těch pilířích, který tenkrát nebyly, to byl jeden sektor, jeden pilíř, jo, tak ty vlastnil stát, jo, tehdejší ČSSR, a ten je ovládal, ovlivňoval, reguloval prostřednictvím strany a vlády tehdejší a prostřednictvím ministerstev v rámci teda toho vládního systému a měl na to úřad, že jo, víme, byl FUTI, protiska informace ČUTI a SUTI slovenské, jo. Takže to je jasný. Tady ten zlom, jo, nastal v tom roce 0 pro nás, jo, kdy se nám tu vytváří teda duální systém z hlediska typů vlastnictví a to jsou teda média veřejné služby, špatně nebo nepřesně se jim říká veřejnoprávní média a ty přešly, to byl ten státní, tady ten státní sektor a ty přešly do sektoru veřejného prostě
prostým převedením delimitací toho majetku se vším prostě, jo, s celou tou živou i mrtvou nebo tou technickou sílou se vším prostě, jo. To, z toho se stal, z toho státního se stal ten veřejný, a to je tady ten, teda ten veřejný sektor. Česká televize od roku 93, od 1. ledna 93, Česká televize a Český rozhlas. Jo, do té doby zase Československá a Československý, to víme. A pak tady, a to je to důležitý, a to jsou z hlediska typu vlastnictví ty privátní média. Jo, a proč o tom mluvím? No, protože zákon, obchodní zákoník a zákon 468 tehdy, jo, což je předchůdce 235, ten platil až do začátku července, myslím do 4. července roku 2001, než vstoupila v účinnost ta 231 současná. Tak z hlediska toho typu vlastnictví ten zákon 468 měl k dispozici jako subjekty provozovatele, měl k dispozici právnický a fyzický osoby, jo, a ty mohly provozovat rozhlasový a televizní vysílání. A ty právnické osoby vyplývaly ze zákona, z obchodního zákoníku, který platil od roku 90 tehdy, jo, 90-91 vlastně, jsme znali několik typů právnických osob, které mohly vstoupit do podnikání. Jo, a to vy víte, že jo, akciovka, SROčko, komanditka, veřejná obchodní společnost, jo, družstvo, jo, v zásadě. Takže tehdejší regulátor, ta tehdejší rada pro rozhlasový, Rada České republiky pro rozhlasový a televizní vysílání, nebo Rada Československé, tehdy ještě do roku 92, do 1. ledna 93, tak neměl jinou možnost, než pracovat s těma subjektama, přesně určenýma obchodním zákoníkem. Jiná věc byla, tady u těch veřejnoprávních nebo u médií veřejné služby, přesně řečeno, kde ten provozovatel, ani Česká televize, ani Český rozhlas, nedostával licenci od státu, jo, ale vysílal na základě a vysílá na základě speciálního zákona, televize podle zákona o České televizi a rozhlas podle rozhlasu. A tam je hned v úvodních ustanoveních, myslím paragraf 1 nebo paragraf 2 není podstatný, ale hned v úvodních ustanoveních je vlastně řečeno, jak to bude, jak prostě, jak je to nastavený pro veřejnoprávní média, když je tam napsaný, že Česká televize je právnická osoba. Jo, a to je jednoduchý. A tam už potom ten regulátor nic jiného neřeší, protože je to právnická osoba explicitně nebo expressis verbis v zákoně vyjádřeno. Jo? A to stejný u Českého rozhlasu. Není teda určeno, což je zvláštní, ale je to prostě tak trošičku jako anomální, není určeno, jaká právnická osoba to je. Jo? Tady ta anomálie se vyskytuje v našem právním systému ještě v případě jedněch subjektů, a to jsou zdravotní pojišťovny. Jo, tam taky je napsaný v zákoně, který je zřizuje, že jsou to právnické osoby, a není řečeno jaký. Jo? A u nich je rozdíl teda, že ty se zapisují do obchodního rejstříku, kdežto Česká televize, Český rozhlas, média veřejné služby se do obchodního rejstříku nezapisují. Ale z hlediska teda těch, jak my říkáme, toho třetího pilíře, jo? Těch komunitních médií, jo? Tak z toho hlediska my jsme vlastně neměli jako stát, jako právní systém, jsme neměli možnost, jak udílet, i kdyby jsme mohli, nebo chtěli, nebo to jsme chtěli samozřejmě, ale i kdyby jsme mohli z hlediska jiných parametrů, tak jsme neměli možnost, jak udílet podle zákona, podle dnešního paragrafu 2 odstavec 1 písmeno G a H, ale pro nás je důležitý G, protože H je převzatý vysílání, že jo? Ale podle písmene G, 2.1G z 231, tam se píše, že můžeme my udělit, nebo že pro nás je provozovatel, pro nás jako pro regulační orgán, je provozovatel právnická nebo fyzická osoba. Jo? Ale my jsme tady nemohli, protože ty komunitní média prostě nepasovaly na tu legislativní úpravu, na ty parametry daný teda zákonem. Jo? Tam to nebylo totiž přesně uvedeno, že to může být třeba občanský sdružení. V roce 90 vyšel zákon 83/90, zákon o sdružování občanů, a ten vlastně, aniž by definoval zase úplně přesně, tak jako řekl bych napůl, charakterizuje nebo determinuje to občanský sdružení jako právnickou osobu svýho druhu. Jo? Ale zase, ona není zapsaná v úplním rejstříku, protože ze zákona nesmí podnikat, jo, od té doby, nebo už jako z počátku. Jo. A
je zapsaná, nebo tenkrát se zapisovala, nevím jak dneska, ale asi taky, se jenom registrovala na civilně správním úseku ministerstva vnitra, jo, na základě nějakých stanov, splnění nějakých parametrů, ale to není prostě puver, právní základ pro to, aby takový sdružení mohlo přijít a říct, my chceme prostě licenci a stát by mohl přes to rameno toho regulátora těm parametrům prostě vyhovět, akceptovat to a tu licenci udělit. Jo? Takže to je jenom tak trošku k systemizaci. V roce, já už jsem se tady zmínil o tom, že vznikla ta rada. Ta rada vznikla vlastně podle kompetenčního zákona, je to ústřední orgán státní správy, nebo dneska se říká ústřední správní úřad. A jak už tady říkal František Čunderlík v tom předchozím panelu, tak nemá zákonodárnou iniciativu, není to zákonotvůrce, jo? A nemá, ale je to připomínkový místo, protože je to ústřední orgán státní správy, takže může připomínkovat, nebo jeho povinnost je připomínkovat, jo? Ale nemůže s tím v podstatě nic jiného dělat, než chodit po odborných kruzích a to a říkat, tohle by bylo dobrý, nebo tohle by nebylo dobrý a podobně, jo? Takže to jenom tak jako zdůrazňuju a přitom my jsme ale od nějakého, já nevím, před milénia, nějakých 15 let, už jsme vázaní a od roku 2005 je to úplně jasný, od května, že už jsme vázaní těma eurosměrnicema a my už je musíme respektovat. Jo? Ale nicméně to neřeší tu problematiku, jak teda zlegalizovat ten přímej, tu přímou cestu, ten přímej model toho, aby média veřejné služby se mohly stát teda tím třetím sektorem toho duálního systému. Ono, jako jasně, bylo by to marginální, bylo by to parciální, nebo prostě málo významný z nějaký ekonomický síly, nebo z nějakého cashflow, nebo tohle, ale co je významný v tom duálním systému, který by byl teda triální, jo? Že tady, u těch médií veřejné služby, jo, tam ty zdroje jsou veřejný a kontroluje to veřejnost přímo. Jo? Kontroluje to i stát, nebo nějak to reguluje přes tu radu. Jo? A veřejnost přes malý rady. Tady ten privátní sektor, to je jasný, to je z reklamy a z nějakých investic. Jo? Ale tady je to úplně bez reklamy. Jo? To, ty komunitní média stojí právě na tom, že vůbec nekonzumují reklamu. Jo? To je ten princip. A oni by teoreticky, aby měli úplnou nezávislost, protože to je důležitý, tohle závisí na kapitálu, takže to dělá, co chce kapitál. Jo, to je logický. To prostě s tím nic neuděláme, to je axiom, takhle to funguje v celém světě. A tohle je závislý na tom, že to musí prostě plnit ty úkoly té veřejnosti. Jo, to je taky logický. Ale tady ne. Tady je to prostě absolutně nezávislý, nebo mělo by být absolutně nezávislý, jak by to mělo být systémově nastavený. A tak by to nemělo mít ani reklamu, ale pozor, ono by to nemělo mít, aby to bylo čistý, tak by to nemělo mít ani žádný dotace. Jo? Jako nemluvím o grantech a to, ale nějaký prostě nějaký jiný ty cesty by tam být neměly. Ono to zní jako, že to je teoreticky skoro vyloučený, že se to samo jako konzumuje už v tom zárodku, ale není to tak a řeknu vám minimálně jeden, možná dva praktický příklady, že to funguje. Jo? Takže to je jenom tak prostě pro to systémové oddělení, jo, aby jsme si rozuměli, nebo aby nám bylo jasný neprávníkům i, jo, a neekonomům, jo, jak by to asi teda mělo vypadat a že by to teda teoreticky, a podle mýho je prakticky to mohlo před těma 20-15 lety, to mohlo saturovat ten duální systém pro nějaké uklidnění toho trhu. Protože celý problém tady tohohle toho našeho malého tržišťátka, toho mediálního prostě tržišťátka českého, malého ale našeho, ten problém je v tom, že tam je strašně malý cashflow, ale strašně moc jako subjektů na to. Jo? A když si dáte, jak tady na tom malém trhu, kolik ve srovnání s okolním světem, kolik málo proteče peněz v té reklamě, jak malý jsou ty koncesionářský, zase špatně, rozhlasový a televizní poplatky, takzvaný koncesionářský, jak jsou malý, jo, tak a navíc teda v postupu technologií, kdy všechno je dražší, digitalizace archivů, etc. A ještě když si vezmete terénní konfiguraci naší republiky, kde potřebujete prostě na dokrytí hromadu kmitočtů, protože jsme prostě členitý a máme hromadu sousedů, silných sousedů, velkých,
jo, který přes ty naše hory prostě nás omezujou ve vlastním zájmu, když správce kmitočtového spektra musí koordinovat kmitočty, a kolik je přeletů denně, stovky a tisíce přeletů, jak se musí koordinovat kvůli leteckému provozu, jo, tak v této republice na tomhletom trhu zjistíte, že nemůžete prakticky nic. Jo. A už jenom prostě se snažíte o nějaký přežití, o nějaký kompromis. A tenkrát před těma 25 lety byla snaha, když byla ta společenská poptávka po těch komunitních médiích, tak byla snaha i u broadcastingu, hlavně teda u rozhlasových, velkých rozhlasových domů, tak byla snaha o to sem vpustit na trh, protože ono by to ulevilo těm rádiím, když budeme mluvit hlavně teda o rozhlasech, že jo, o rádiích teda, tak ono by jim to ulevilo z hlediska nabídky, jo, protože ty komunitní média by vysílaly to, co požadují ty menšiny, a každá by si vybrala, byly by to takový, jako řekněme, třeba cechovní rády, nebo já nevím, jak bych to řekl, do uvozovek, jo, zájmový prostě rády, jo. Jenomže ono se to nějak prostě nepodařilo, protože terestrický kmitočty, na kterých to tenkrát mohlo vysílat, na té terestrice, jo, tak těch je tady tak málo, jak jsem říkal, potřebujete je na dokrytí, a spousta jich nebyla uvolněny, protože ČTU je muselo z hlediska mezinárodních dohod a předpisů je muselo blokovat. Jo. Tak to prakticky to bylo vyloučení. Jo. Nebyla na to ta terestrika. Jo. A teď si ale vemte, že on to tady říkal už pan kolega, že ono to není o tom, že ta komunita musí být z jednoho města nebo z jedné čtvrti, ona ta komunita může být z celé planety a spojit jí nějaký zájem. Jo. Takže to je jako terestrický vůbec. Jo. To je prostě úplně, to je nesplnitelný, nemožný, prakticky neproveditelný. Jo. A to si myslím, že to bylo to hlavní, to bylo to, co vlastně neumožnilo rozvoj, nebo co to zabrzdilo, nebo co to znemožnilo. Jo, takže to je asi tak tý systemizaci k historii a genezi ve vývoji mediálního systému, tak to se uvazám, no, se dlouhej. Jo, ale to je jenom upozornění alternativní panel, takže to je jenom drobné upozornění. Jasný. Takže teďka už, teď řeknu ten příklad, že to v praxi funguje. I když teda ne jako komunitní médium ze zákona. Toť otázka teda, jestli to zákon je schopen vyřešit, nebo jestli si to vyřeší prostě ta komunita, když sama potřebuje. My tady máme veřejnoprávní nebo média veřejní služby, a my tady máme ty privátní. Ovládání privátních je jasný, jo. Ale když ty komunity nemůžou, a víte, že třeba některé menšiny mají třeba většinovou sílu, některý, jo, to jako nemůžete vyloučit, jo. Tak ono je potom daleko jednodušší cesta v té krajině za zrcadlem, je, že si některé ty silní menšiny, že si udělají prostě svý vlivy na ten veřejný sektor. Když se tady strašně dlouho přeci už mluví o tom, že státy se privatizují, že jo? To je veřejný sektor, privatizuje se všechno, třetí pilíř a já nevím co, všechno, jo? To je prostě, to jsou možnosti, které, když to teda jako nejde, legálně, nebo když to nejde prostě systémově, legislativně a to, jako do systému, no tak přeci se to potom vyřeší jinak, jo. A to ale může být interaktivní, to taky nemůžete vyloučit. Já neříkám, že to tady tak je, jo, to netvrdím. Neříkám tak ani tak, ale na moje slova dojde, že jo, první klasik. Ale jako je to možný, systémově to vyloučit nemůžete, jo. Nebo můžete, ale to je příliš velká kritická cesta, s kterou si prostě nějak to jde. Ale teď k té praxi. V roce asi hnedka po převratě, někdy v prosinci, začalo ze Stalinovýho Soklu, nebo ze Soklu pod Stalinovým pomníkem, začalo vysílat Rádio Stalin, dnešní R1, a ty vlastně začaly vysílat na bázi Rádio Caroline, že jo, to byl ten stejný model, že oni na nějakém kmitočtu prostě začali vysílat nějaký rádio, a to bylo v podstatě jakoby komunita. Jo, velmi rychle se s tím muselo přestat, protože to nebylo legální, jo, takže pak se to teda nějak zlegalizovalo už, ale jako soukromý rádio, čili zase nekomunitní. A teď cesta opačná, v roce asi, teď nevím přesně, 96-7, to není podstatný, před 20 lety zhruba, já jsem byl pozvaný jako host, jako první host úplně do zahájení vysílání jednoho brněnského rádia. To rádio se jmenuje Proglas, jo, a já tam prostě jako písničkáře mě tam pozvali jako hosta, a tak jsem tam přišel a ten šéf toho rádia, ten monsignor
který je teda můj letitý kamarád ještě z těch disidentských časů a tohleto, tak ten Martin mi říkal, pojď, přijď o hodinu, o dvě dřív, já ti ukážu to naše rádio a studio a tohle. Já když jsem procházel Profi Výbav a všechno, jsem říkal, na to si dostal od Vojtyly, že jo, z Vatikánu. On říká, omyl, kamaráde. Dali nám nějaký tady věci jako a to a do studia a zbytek, všecko, co vidíš a provoz, jsou ovečky. Já říkám, jo, to je hezký. A jakou máš právní formu? Jo, říkám, jakou máš právní formu? A on říká, SROčko. Já říkám, jasný. A budeš mít reklamu? On říká, ne. A já mu říkám, tak si, Martine, normální komunitní rádio. I když teda pod rouškou SROčka, ale v principu, v obsahu, jo, ve formě si SROčko, protože musíš, protože jinak to nejde, jo, ale jinak si komunitní rádio. On se tak pousmál a říká, no asi jo. Jo, takže on od té doby, od toho, já nevím, těch 20 let, 18, 17, nebo já nevím, jak je to dlouho, není podstatný, ale skoro dvě desetiletí vysílá, jo, v podstatě jako komunitka, protože je úplně bez reklamy, oni vůbec nemají reklamu. Co jim tam ty ovečky, ty farmíci, posluchači, nebo jak bych to řekl, prostě, jo, co jim tam dají, tak to oni mají, jo. V roce asi 2001 nebo kdy, dostala nějakou licenci, myslím, satelitní a pak i terestrickou, tak nebo kabelku a pak terestriku, nebo jak to bylo, to je, taky není podstatný, ale už licencovaný, zase televizní, Proglas byl Rozhlas, jo, a televize byla Noé, jo. I když u Noé to není zase tak úplně čistý, protože já si pamatuju Noé ještě jako výrobce nějakých pořadů, nebo programů, pořadů, jo, který prodávali do jiných televizí, jo, prostě vyráběli, jo, takže tam to není až tak úplně, a Noé má, myslím, nějakou reklamu, jestli to mají, nebo nějak prostě ještě, není jediným jejich zdrojem příjmu prostě ty dary těch jejich příznivců, jo, ale dalo by se to říct, že je to tak něco prostě jako napůl, že i v televizi by se to, jakože by to šlo, jo, a teď, poslední, to je finále k perspektivě. Aktuální stav jsem říkal z té historie, protože oni to vysílají. A teď k té perspektivě. My se snažíme, jako rada jsme udělali, myslím si, hodně proto, sestavili jsme tu pracovní skupinu z úřadu, tam byli dva lidi, Petra Ditová, protože dělá mezinárodní vztahy, tak v kontaktu s Evropou, František Čundrlík, protože je to vlastně tam jeden z hlavních lidí na rozhlasovém úseku na našem úřadu, a za radu tam byla kolegyně Kalistová, byl jsem tam já, za soukromý sektor v rádích tam byl Michel Flašman a za veřejnoprávní sektor z Českého rozhlasu náměstek generálního ředitele. Je strašný líto, ale už i těch pět minut. Jo, já už to jenom teda dopovím, pomlouvám se. A teď, co je důležitý, jo, že ta poptávka společenská, která tady byla těch minulých 20 let, tak ta nám vymizela. Víte proč? Protože nastoupil internet a ty komunity se můžou propojit. Úplně jinak a daleko líp. Jo? A vůbec dneska nepotřebujete, protože fakt je ten, že automobiloví výrobci určují, kdy bude digitalizace rozhlasového vysílání. Ty to určují. Škodovka už to tam dává taky. Jo, máte tam normálně, už jenom, aby se dohodli na formátu, jestli to bude DAB+, nebo jestli to bude, co to bude, jo, jaký ten. A to je velmi jednoduchý. Škodovka to tam cpe do těch vyšších modelů, Superby to mají všechny, Hyundai to budou mít, Kia to budou mít, v Bavorsku, v Ingolstadtu a v Mnichově už to mají všichni, jo, Španělsko to bude mít Seat a tohle, a koncern to určuje, ne my, nebo někdo tady, jo, MPO nebo ČTU, ne. Tohle určují prostě, to je technologicky, technologii určuje kapitál a marketing a tohle. O tom to je. A my už to dneska vlastně, ty komunitní média, na terestriku vůbec skoro nemůžeme dostat, protože jak mi to štiny nejsou dokrývaš, dneska nemůžete kvůli judikátům udělit, tam se to zazdělo. A teď je to na tom internetu a teď je otázka, jo, jestli to, co my jsme 20 let se snažili, prostě to, aby se narodilo, tak teď je otázka, jestli bychom nedělali exhumaci, kdybychom to chtěli do terestriky. To je potřeba zvážit. Protože když to nekonkuruje v reklamě, ty komunitní média, tak ale konkurují v kmitočtech. Tam jsou konkurent. Jo? Jak pro privátní, tak pro veřejný sektor. A to je problém. To se musí systemizovat. Ale u internetu je to úplně jedno, nebo u jiných, u nových technologií, tam je to úplně jedno, a proto ten zájem není, proto přišlo 620 mailů, protože oni si to dávno udělali jinak.
Jo? A to je to, co já říkám, že někdy ty menšiny prostě tu cestu najdou, a, nebo vždycky ji najdou. A český člověk, což jsem říkal Martinovi Holíkovi tenkrát, když komunitku dělal přes SROčko, tak jsem mu říkal, víš, Martine, český člověk, ten vymyslí všechno. Jo? To je prostě bomba. Takže asi tak, no, děkuji za pozornost, omlouvám se, že jsem přetáhl, ale já prostě jsem potřeboval něco říct. Děkuji. Zvládneme to, jestli si říkali předem, že máme hosta méně tady za stolem, takže proto si můžeme napukovat naše časy. Já jsem chtěl, když jste mluvil, podpořit tu alternativní naladění toho našeho panelu tím, že nechám teď vybrat, kdo chce pokračovat, a přijde mi, že jo, ale mi teda přišlo, že ten váš titule, který jsem zahlédl, jako chce to někdo vůbec. Jo, tak to dobře. Nemáte nic proti? Já nemám nic proti a možná potom navážu, nebo respektive mě to ukrátí tu prezentaci, protože taky mám obavu, že bych předvěkala, tak já potom vynechám ty časy, o kterých už pan Montal. Jo, já se seznámím záznam s tím, co jsme si teď řekli, že kolegyně na mě naváže, protože my už jsme hovořili předtím, než to začalo, my už jsme si ten panel udělali jako bez nás, tak se omlouváme. Tak já jsem si připravil nějakou prezentaci, která asi není úplně podstatná, nicméně ten název, kterému jste odkázal, kdo stojí o komunitní média v České republice, nádherně bych použil ten příslovečný oslý můstek, začal tam, kde byste skončili. Já si dokonce myslím, že si nikdo žádnou cestu nenašel, že ta poptávka skutečně tady není. A hnedka to podložím, proč si myslím, že není, ale nebude to pesimistické, to, co řeknu, nebude to skeptické, doufám, že to bude optimistické. Ten sektor těch komunitních médií se obávám, že zaprvé je jakoby hrozně nečitelný. My jsme před cirka 5 lety zakládali, nebo to teď bude znít hrozně namyšlení, když řeknu, že zakládali, ale sešla se mimochodem za velkého přispění Václava Štětky, kterému za to děkuji, tady před 5 lety v Brně, skupina lidí, kteří chtěli dělat primárně studentské rádio, ale velké množství těch lidí, kteří tam byli lidé, kteří přišli třeba už z jiných médií, tehdy ze zaniklého rádia Student, což byl kočkopes něco mezi, nebo někdo to řekl, nezisková aktivita se ziskovým záměrem, nebo naopak, jo, teď už si to přesně nepamatuju. Takže jsme chtěli dělat něco jakoby trošku jiného. Za těch 5 let z toho vzniklo rádio, které se jmenuje Rádio R, tak to je to, co vám říkat nebudu, to jsou takové nudné věci, tak. A v tuhle chvíli tam funguje 140 lidí, a to nejsou jenom studenti, jsou tam nestudenti, jsou tam Romové, jsou tam lidé z různých kulturních subkultur, a to nejenom jako nějakých třeba rockových, ale jiných, jsou tam politické pořady, názorové pořady, a hned vám řeknu, z čeho žijeme, no, žijeme z operačního programu vzdělávání ke konkurenceschopnosti Evropské unie, protože se nám podařilo to implementovat do součásti toho vzdělávacího programu. Takže to je vlastně jediný důvod, proč my můžeme takhle existovat a proč vám o tom říkám. V té době, kdy vznikalo to rádio, tak jsme byli tak plní nadšení, že jsme založili občanské sdružení komunitní rádia, které v tuhle chvíli vlastně neexistuje. Formálně existuje, neformálně neexistuje. Tím chci říct, že jsme se už tak dlouho neviděli, že vlastně ani nevíme, co děláme navzájem, co jsme členové toho sdružení. No a my jsme hledali někoho, kdo by ta komunitní rádia chtěl. Protože my jsme tady měli platformu, na níž se dalo vzdělávat, mohli jsme ukazovat, co to je vysílat, jak mluvit na mikrofon, co ještě nepředvádím úplně šikovně, jak ovládat software, který jsme tam měli, kde se dá sehnat software zadarmo. Měli jsme za sebou komunikaci třeba s kolektivními správci autorských práv, k čemuž asi ještě tady taky dojde řeč. Tohle všechno jsme chtěli sdělovat, ale my jsme neměli komu. Protože když jsme začali přemýšlet, ke komu my půjdeme, tak nás napadaly nejdřív etnické minority. Tak tam jsme to ještě s využitím projektu, který dělá Henry Laser v Brně, propojili s romskou komunitou, ale tam jsme najednou zjistili, že oni ti Romáci spíš chtějí teda se naučit vysílat, aby mohli vysílat třeba na Kizhády, jo, protože to je ta meta, kam oni se chtějí jakoby dostat. Tak já to celý přeskočím, ať tady nemluvím dlouho o něčem, co vlastně možná vás ani tak nezajímá. Ve výsledku jsme skutečně nenašli skoro nikoho, kromě, a teď to řeknu tak jako naschvál, jako hnusně, buržoázních intelektuálů z univerzit, kteří chodili na konference a vykládali si, jak by bylo potřeba, aby tady existovaly komunitní média. No.
Já si to překládám, kdybych měl navázat na profesora Jiráka, že možná skutečně jako ten, použil slovo veřejný prostor, ale ten prostor, ve kterém ty komunity by chtěly nějak jako fungovat, je možná být někde jinde, anebo vlastně ty média nepotřebuje. A dokonce si myslím, že možná nepotřeba ani ten internet, protože jakkoliv existují třeba blogy a stránky, tak si myslím, že by skutečně existovala nějaká místa, kde by, ať už třeba názorové nebo ty teritoriální komunity nějak silně spolu komunikovali, tak ten prostě jakoby není. No a výhledy. K výhledům chci říct dvě věci. První věc je, že tím pádem já jsem skeptický k tomu regulovat něco, co tady není. Já si myslím, že spíš by ten zákon měl vytvořit, nebo ty, já nejsem právník, takže já budu teď mluvit hrozně jako idealisticky, nebo tak, jak bych si to představoval, ale ten legislativní rámec by měl vlastně vytvořit prostor, který pomůže těm, které by to třeba zaujalo, nebo ty, kteří potom budou ty květinky jako těch semínek té osvěty, což bude moje druhé slovo, tak aby mohli co nejjednodušeji to rádio založit. Oni skutečně dneska si každý můžete připojit tady ten mikrofon, tady k počítači, no konec konců my tady máme komunitní rádio, kdybychom začali teď vysílat přes VLC player, který je zadarmo, že jo. No ale problém je, že na vás například nastoupí v tu chvíli vlastně zcela z hlediska práva oprávněně kolektivní správci těch práv, že jo, autorských, OSA, Intergram, Dealia a tak dále, podle toho, co vysíláte, samozřejmě Dealia nemusí vždy být a další, které o vás budou mít zájem a budou se s vámi chtít nějak vypořádat. My jsme, a tím chci říct, že to možné jakoby je, my jsme získali velice dobré smlouvy s Intergramem i OSOU, ale bylo velice náročné jim vysvětlit, co jsme vlastně zač. Jo, protože my to nevěděli, tak jsme jako, nakonec si myslím, že nás pochopili jako vzdělávací instituci, takže nám to jakoby dali níž. Ale třeba vím, že jedno nejmenované regionální rádio, kousek tamhle za Brnem, už má napáleno teda 40 tisíc, jestli se nepletu měsíčně, což pro, si představte třeba skauty nebo někoho, může být jako v podstatě likvidační, jo, a ani, a to třeba jim o internetu, takže nulový náklady jiný, a tak dále, a tak dále. Takže myslím si, že ten zákon by měl vytvořit takový prostor, v němž budou spíš odstraněny překážky. To je jakoby první věc. A druhá věc je, a tady asi budu konverovat s ostatními, ten zákon by skutečně měl vymezit, co to znamená to komunitní, aby potom nenastal jako takový, no, otevřeli se taky zadní dveře komerčním subjektům. Vy jste tady zmínila Rádio 1. Mělo komunitní potenciál, když to tak řeknu, ale vlastně teď, když nebo třeba podobná rádia. Když se s nimi budete bavit, tak si řeknete, je to alternativní hudba, v jistém smyslu, co oni tam mají, tak je to komunitní rádio, vysílají pro nějakou úzkou skupinu lidí, kteří poslouchají nějakou specifickou hudbu, která všem ostatním třeba přijde jako mimo. Jo, je to, jako, měla by to být vlastně, takže měli by oni právo mít komunitní rádio. No, neměli, jo. A proč ne? No protože, a teď musíme říct proč, a to proč je součástí té definice. Já osobně se kloním k tomu, že ta definice by měla vycházet z toho, co jste tady už řekl vy. V komunitním médiu na řízení toho média v samotném vysílání participují členové té komunity. Jo? Což se vlastně vylučuje s profesionalitou v tom klasickém slova smyslu, tedy profesionál jako někdo, kdo je vzdělaný, prošel nějakým dlouhodobou přípravou, získal nějaký status, má nějaké závazky a tak dále. Teď samozřejmě zjednoduší. Na druhou stranu, to komunitní rádio stejně potřebuje profesionály, protože někdo ty počítače musí mít ovládat, někdo vás musí naučit mluvit do mikrofonu, někdo vám musí, já nevím co, jo, namlátit selektor vašima oblíbenýma písničkama. Takže tohle je podle mě to, co teď stojí, jestli je na to jenom léto, tak bychom měli začít dneska, večer hnedka, před náma na ty nejbližší 2-3 měsíce, vymyslet tu definici tak, aby byla pokud možno neprůstřelná, ale nestalo se nám, že by se nám do tady těch výhodnějších podmínek, třeba nějakých, já nevím, daňových úlev nebo něčeho, začaly strkat jako de facto komerční subjekty. No a poslední věc, a to jenom zmíním, protože to mě vlastně otázka práva, podle mě tady před státem, a teď to říkám hrozně obecně, že tím myslím radou počínaje až po ministerstvo a podobně, pokud do toho chce jít, stojí především investice do oblasti osvěty a propagace, protože nikdo neví, co to jsou komunitní rádia. Ani ty komunity to neví. Když půjdete za vozičkáři nebo za jinými skupinami, tak oni by to třeba i chtěli, ale dá vám to hodně práce vysvětlit, k čemu to je. Jo, toť za mě. Perfektní, díky moc. Na závěr tam už bylo to zrnko optimismu, oba dva jste mě teda hned usadili s tím ideálem, že začínáme, tak by naladil, že už jsem si na to vzpomněl pozdě, takže že to vlastně není potřeba. Já si přidám slovo, můžu si k němu předat. Zkuste. Já bych vás poprosil,
tak na mě bude slyšet určitě. Já vás poprosím o tu prezentaci. A pokusím se, protože mý předřečníci už řekli asi 75% toho, na čem bych se s nimi i shodla, tak pokusím se v té prezentaci, protože jak jsem říkala, bych asi měla podobný problém s tím přetékáním časovým, tak vynechat ty věci, které už byly řečeny, popřípadě jenom je potvrdit a ty, které vidím z té zkušenosti z Street Culture trošku jinak, tak na ty bych se snažila teď upozornit. Začínám, chceme, potřebujeme komunitní nebo nezisková rádia, už ten terminologický problém tam trošinku vidím. Já poprosím o přeskočení dál, to jsem se tady s panem Motelem asi shodla na tom, že existují různé skupiny i různí lidé, kteří chtějí, aby existovala komunitní média nebo komunitní rádia, ale existují i skupiny, které to nechtějí. Z úplně jasných důvodů a teď, když zase poprosím ještě dál, tak řeknu jenom pár věcí o Street Culture, abyste věděli, o čem mluvím a potom přejdu k těm zásadním otázkám. My jsme začali vysílat v březnu 2011 a to jako koncept nikoli komunitního rádia. My jsme se nikdy nenazývali jako komunitní rádio. My jsme nikdy ani nebyli komunita, která vysílá pro komunitu. A ani jsme nevznikali se záměrem být komunitní rádio. My jsme si vždycky říkali, že jsme DIY internetové rádio. A to tím, že jsme fungovali na internetu, už brzy přestoupím k té otázce FM a vysílání na internetu. A jednak jsme byli založeni vždycky na dobrovolnickém, čili DIY konceptu. A vycházeli jsme z takové té základní myšlenky, že pokud má dneska vzniknout nějaké rádio, které někoho bude zajímat, tak nemá smysl vysílat ho z pátého patra paneláku jako nějaká mini komunitka pro 2 anebo taky 0 lidí, což není nic tak zvláštního. Jsou skutečně pořady v komunitních rádích, které vysílají pro 0 lidí. To je docela závažná věc, hned se k ní dostanu. Tak my jsme vycházeli z toho, že má smysl dělat něco jako komunitní rádio, pokud budeme ve veřejném prostoru. To znamená, že pokud ostatní lidé můžou do toho rádia přijít, můžou si dát něco na baru, můžou tam chodit na koncerty, můžou tam chodit na výstavy, můžou tam chodit na workshopy. To byl ten zásadní koncept toho rádia ve veřejném prostoru. A nikdy jsme nevysílali pro jednu komunitu, ani jedna komunita pro jednu komunitu, ale vždycky jsme se nazývali vlastně platformou poskytující mediální a veřejný prostor pro šíření vlastních názorů a vlastního obsahu pro jednotlivé komunity, pro subkultury, pro zájmové skupiny, ale třeba taky pro jednotlivce. Jak říkal už pan Motal, taky to rozkročení u nás bylo někde mezi vzděláváním, to znamená, učíme ty lidi, kteří chtějí u nás vysílat, ty zástupce různých komunit, učíme, jak dělat rádio. A ta druhá strana byla to vysílání, to nabízení obsahu posluchačů. Už teď víme, že o co je zájem, je o to vzdělávání. To jsem ten stejný případ jako s těmi Romáky. My máme velký zájem, až bych řekla, přetlak různých komunit, subkultur, jednotlivců, aby vysílali v našem rádiu, to znamená, aby měli nějaký kanál, kudy mohou šířit svoje názory, svoje myšlenky, svoje zájmy, záliby, jak se taky propojovat v tom mediálním prostoru. A přesně ta otázka, jestli ale mají taky dostatek těch posluchačů, kteří jsou na druhé straně a pro které to vlastně to vysílání vytváří. Já v tomto vidím tak, že spíše je přetlak ze strany tvořit rádio, než z té druhé strany ta poptávka, chci to rádio poslouchat. Tak můžeme, když tak přejít dál a ještě dál. Tady je jenom pár údajů, které nebudu komentovat, jenom ať vidíte třeba, jak Street Culture je velké, znamená to asi tým 60 dobrovolníků a zhruba v současné době 30 pravidelných autorských pořadů ve vysílacím schématu. My jsme vždycky byli založeni jako rádio, které zve hosty, to je zásadní věc, a který vysílá svoje vlastní autorské původní pořady. Čili ne playlistové rádio. Tam je ta terminologická, právě to vymezení, my jsme se nazývali internetovým rádiem, ale tím pádem nás velmi špatně lidé chápali, protože pořád mysleli, že my jsme to playlistové rádio, které vysílá svoji oblíbenou hudbu. Kdežto vlastně tím obsahem jsme vždycky byli spíše až toho typu veřejnoprávního, i z hlediska třeba různých otázek, které jsme tam otevírali, a z hlediska těch debat i veřejných, které tam pořádáme. Takže jedna třeba z otázek pro mě podstatných je ta definice komunitních rádií, co to jsou komunitní rádia, jakou funkci mají splňovat.
proč by vlastně měl být o ně zájem. Nedělají to samé v něčem jako veřejnoprávní média, nebo to samé jako komerční rádia, když už jsme tady vlastně otevírali tu otázku, že komunitní rádio může být taky ziskové jako Rádio Proglas. To je vlastně docela zásadní, takže když posloukneme dál, zase děkuju a můžeme zase ještě dál, tak jsem se zastavila o té otázky, jestli vlastně veřejnost chce poslouchat komunitní rádio, nebo jestli komunita chce poslouchat komunitní rádio. Vysílání v komunitním rádiu, o to je velký zájem, ale vysílání v komunitním rádiu není provozovat komunitní rádio, protože to komunitní rádio funguje v nějakém právním rámci, většinou musíte založit nějakou neziskovou organizaci nebo nějakou organizaci v rámci, níž to komunitní rádio vysílá. A to samozřejmě na vás už klade spoustu nároků, administrativních, finančních a jiných. A tady se dostáváme do té situace, že vlastně provozovat komunitní rádio je hrozně těžká věc. Když pan Motal říkal, z čeho žijí, z evropského grantu, pokud jsem dobře slyšela, tak já vám řeknu, z čeho žijeme my. Z toho, že dva prostě blázni asi s 10letou mediální zkušeností, já a jeden další člověk, který jsme zakládali Street Culture, tak jsme se rozhodli, že si nevezmeme hypotéku na byt a všechny peníze, které jsme měli naspořené, jsme dali do komunitního rádia a vlastně celou dobu ho takhle financujeme. Čili to není žádný návod, jak lze udržet komunitní rádio. To je prostě naprostý výstřelek. Jo. Ale jenom, že říkám, že ty zdroje toho financování by měly být asi úplně jiné, k tomu se dostanu už za chvíli. Čili další otázka, jestli ještě někdo chce financovat to komunitní rádio a jakým způsobem, tam se tomu budu věnovat ještě dál, takže bych poprosila, ať přejdeme a zase můžeme hned. Ta otázka, proč nechceme být ve vzduchu, nebo proč nechceme být v éteru, už to tady bylo zmiňováno několikrát. Já osobně vidím budoucnost komunitních rádií výhradně na internetu. Pro mě otázka získat FM frekvenci, to byly takové ty časté debaty o tom, že vlastně to komunitní rádio nemůže v tom současném systému získat FM frekvenci s velmi omezeným dosahem vysílání a proto nemůže vysílat. Ta doba se ale hodně změnila a já bych řekla, že pro nás nemá vůbec žádný smysl vysílat omezeně, protože my jsme ze Žižkova, tam máme ten svůj prostor, ale nemá smysl vysílat na FM na Žižkově. My vysíláme pro celou Českou republiku, respektive pro celý svět, pokud si tam někdo to naše rádio chce najít. Jo, to je asi to zásadní sdělení, kromě toho ta vazba na web, na internet, na různé aplikace, ale třeba i poslech s prostřednictvím telefonu nebo HiFi receiveru, které už zase mají umožněno vlastně poslech přes internet toho rádia, tak si myslím, že to jednoznačně mluví pro internetové vysílání komunitních rádií. Je to jednoznačně jednodušší. A ještě další věc, co tady byla zmiňována, je právě ta lokálnost, s níž často jsou spojována komunitní média versus ta virtualita. Ta příslušnost komunity nebo komunitních rádií k nějaké lokalitě a tím pádem ten lokální dosah vysílání na FM je podle mě už pase a bude pase těch virtuálních komunit, které vznikají a které jsou propojeny právě spíše společensko-ideově a názorově a zájmově, je už daleko víc. A samozřejmě chápu tu lokálnost v tom smyslu těch malých obcí a malých městských částí a toho, když v Americe na středozápadě tam vysílají prostě dva chlápkové v nějakým svým rádiu a říkají, a dneska bude hezky a teď nám tady projelo super auto nebo něco. Tam to chápu, ale vlastně u těch komunit, jak já je chápu dneska, tak je to internet. Ještě poslední, to je spíše taková pod čarou otázka, veřejné prostory komunitních rádií, odkud by měly vysílat. My jsme se rozhodli proto být ve veřejném prostoru, protože jednak to trošku podporuje ten komunitní princip, ale jednak to taky umožňuje, že kdyby komunitní rádia fungovala v rámci nějakých větších prostorů, já nevím, knihoven, informačních center, kulturních center, které by zřizovaly městské části, tak vlastně ta občanská aktivita může přinést tomu městu nějakou tu aktivitu, které nemusí vyvíjet to město, ale zařídí jim to ta občanská společnost. A nebo je ta druhá možnost, že komunitní rádia budou vysílat opravdu z těch pátých pater paneláků, třeba z vlastních bytů,
a budou to 2-3 lidi, kteří vysílají zase pro 2-3 lidi. A tam potom už vidím tu otázku, jestli tím, že by komunitní rádia byla vlastně v zákoně, jestli neumožní vlastně každému, protože těch zájemců takhle vysílat by byla spousta, ale jestli vlastně neumožní a neusnadní tak zásadně to vysílání, že bude potom spousta komunitních rádií, kteří budou vysílat za hezkých podmínek, nebo bude se to rád utáhnout, ale nebudou vysílat pro nikoho. Tak to je. A poprosím dál, už teda zrychlím. Pro mě jako jediný možný model financování komunitních rádií se jeví to více zdrojové financování. Ať zase nezdržu, je tady zhruba vypsáno, jak si myslím, že by mohla nebo měla být financována komunitní rádia. Kdyby to bylo, jak tady bylo zmíněno, formou koncesionářských poplatků, že bychom každý rok dostali krásnou částku, která by nám se přilila na účet, bylo by to nádherný, ale upřímně řečeno, jednak si myslím, že to není reálný a jednak si myslím, že to ani nepodporuje dobře ten princip těch komunitních rádií. Ten já vidím třeba v tom, že komunity jako takové mají mít zájem na tom vysílat a posluchači by taky měli mít zájem na to poslouchat. Čili i tam by možná mohla být nějaká ta vazba, že ten tým toho komunitního rádia si nějakým způsobem financuje to rádio a zároveň jej financují třeba posluchači. Další možnost je samozřejmě přes granty, přes ty městské části, jak jsem uváděla, mecenáše. Otázka reklamy, jak už tady byla zmiňována. Myslím si, že některá komunitní rádia se tomu zásadně budou bránit, protože to jde proti jejich přesvědčení. A některá by ráda reklamu vysílala, ale bohužel nikdo nemá zájem u nich tu reklamu vysílat. Tak. Přesně tak. Ale myslím, že to není naštěstí případ Street Culture. Tam dokonce máme zájemce o vysílání reklamy. Já teď, jak jste mluvila o těch zdrojích, jo, tak já se obávám, jestli jsem se špatně nevyjádřil, nebo jsem nebyl špatně pochopený, když jsem mluvil o těch koncesionářských poplacích, tak to jsem říkal, že jsou to zdroje pro veřejný sektor a komunitka jako komunitní médium to mít nesmí. Nemůže, systémově nemůže, ne nesmí, ale systémově nemůže. A reklamu taky nemůže mít systémově, jo, protože komunitka má být naprosto nezávislá, což jsem zdůrazňoval, úplně nezávislá, aby byla svobodná. A tam jsem dokonce řekl kacířsky i, což jako možná pro někoho je nepřijatelný nebo hůř stravitelný, že by neměli mít ani dotace, ani granty, nic, ty by měly být absolutně svobodný a to je to, pro co my 20 let plameně prostě jsme hořeli, jo, a snažili jsme se zapalovat. Aby to vyvažovalo ten sektor, duální systém, aby ten komunitní sektor to vyvažoval v té kvalitě nabídky a splnění té poptávky, ale, jo, ale to musí být absolutně nezávislý, aby to bylo svobodný. Jo. Privátní média nejsou svobodní, nemůžou být z principu, protože tam teče kapitál. Veřejnoprávní média nebo média veřejné služby nemůžou být svobodní, jako absolutně svobodní, protože musí plnit veřejnou službu, musí z ústavy, ze zákona, z listiny práv svobod, ze všeho. Jedině ty komunitky můžou být totálně svobodní, což je nádherný, já vím, že je to prostě vzdušný zámek nebo tohle, jo, ale jenom jsem to chtěl říct těm zdrojům, jo, že absolutně nikdy koncesionářské poplatky, to v žádném případě, to musí mít veřejný sektor a ani ta reklama. A tohle plní ten Martin Holík na tom Proglasu. Tam to dávají ty ovečky. Jenom se omlouvám. Mně se líbí, že jsme tak alternativní, že tady nefunguje žádná autorita, to je skvělé. Ale já bych vás přece jenom poprosil, a tohle je důkaz toho, že to téma je tak podiskutované, že už nás vře a chceme, já už teď dělám body a budu mít problém předat, já si to asi zakážu, ale měl bych problém s celým panem diskutoval sám až do těch 7, ale to nepůjde. Ale dokončete nejdřív vaši prezentaci a potom nějak volně zkusíme přejít na diskusi s celým panem. Dobře, já to uspíším teda, já jenom k tomu, že teď jsem si říkala, z čeho vlastně by ty komunitní rádia mohla potom žít. Ta naše ještě cesta je ta, že žijeme z výdělečné činnosti, ale to není to, co bychom si rádi vybrali. Upřímně řečeno, to je něco, co nás strašně sráží ke dnu, protože my se pořád zaměstnáváme tím,
jak komu vyrobit nějaký audiospot, kolik vydělat na baru, kolik se nám tam musí opít za drahé drinky lidí, aby jsme mohli provozovat to komunitní rádio. To je prostě pro mě velký problém. Další problém je samozřejmě placení nájmu a těchto věcí. Zase, kdyby městské části měly nějaký podíl na to, že jim tam funguje komunita a komunitní rádio a dali nám třeba nějaký prostor nebo za dobrých nájemních podmínek, tak je to zase velké ulehčení. No, ale my vlastně jedeme skrze výdělečnou činnost, převážně hostinskou anebo nějaké audiovizuální služby, ale to je něco, co nás vlastně tlačí ke dnu a odvádí na pozornost od toho, abychom dělali to, co ve skutečnosti chceme. Já poprosím ještě o ten závěr. To přeskočíme, tady jsem sepsala výdaje a příjmy, ty hlavní, co vlastně pro komunitní rádio znamená, pokud jej teda chceme provozovat. Jo, spousta lidí, i člověk, v jehož prostoru sídlíme a který nám za komerční nájem pronajímá prostory, tak vlastně pořád nechápe, proč my potřebujeme tolik peněz a co všechno platíme. Pořád říká, no to, ty kabely ve studiu, to musíte obměňovat, že jo? Jo, tak jenom pro co tady píšu, co znamená, co jsou skutečné výdaje takového komunitního rádia. Velká část je samozřejmě za ty pronájmy, za platby distributorové vysílání, ale zejména platby ochranným svazům OSA a Intergram. To je skutečně velký problém a zatímco, teď nevím, jestli to tady bylo řečeno, že vám se podařilo nějak získat dobrou licenci, respektive dobré podmínky, tak my s OSO a s Intergramem neustále bojujeme, protože oni nás berou jako komerční subjekt a my platíme, ať všechny koncerty a všechny aktivity děláme bez nároku na honář, ale hlavně zdarma pro tu veřejnost, tak za ně platíme, to znamená, že jsme pořád v mínusu, pořád se dostáváme do mínusu. Tak a ještě, jestli poprosím o ten úplný závěr. Technickou, jenom aby bylo jasný, no my jsme univerzita, proto, jo, teďka. To můžeme zase dát, tady jsou naše příjmy, o těch už jsem mluvila. Co obnáší provozování, přeskočíme, to je pro možné zájemce, kteří by začali provozovat komunitní rádio, tak ať si jenom rozmyslí, co všechno to znamená. Já bych tam hlavně upozornila velmi na nějaké to mediální know-how. Ve všech těch dokumentech, které se týkají komunitních rádií, bývá zmiňováno zaškolení týmu. Ano, jednorázové zaškolení týmu se týká lidí, kteří vysílají, autorů pořadů, které my zaškolujeme a kteří v rámci jednoho pár školení můžou fungovat a fungují na dobrovolné bázi. Ale nějaké zaškolení nestačí rozhodně pro organizaci typu třeba Street Culture. Tam už je potom spousta dalších věcí, včetně vedení a včetně třeba fundraisingu a včetně různých administrativních a právních záležitostí, které jakožto občanská obecně prospěšná společnost musíme plnit. Takže to provozování je vlastně velmi, velmi náročné. A ještě poslední, teda už opravdu na závěr, to je to, k čemu jsem asi měla dojít. Co by pomohlo komunitním rádiím z mého pohledu v té nové mediální legislativě? Asi to není ta problematika licencí nebo FM, ale vlastně nějak jasně vymezit ten status komunitních rádií, aby třeba i pro nás, jako pro nějaké žadatele o dotace, bylo zřejmé, nebo respektive pro tu druhou stranu, na co vlastně žádáme. My si vždycky tady, jste ziskový nebo neziskový, jste, jako vyděláte si na provoz nebo nevyděláte a pro koho to děláte. Jo? Když bude něco jako komunitní rádio a každý bude vědět, jak se v tom orientovat, že je to třeba nějaký ten v uvozovkách třetí pilíř, tak by i pro nás bylo jednodušší, jestli se obracet na městské části, nebo se obracet na ministerstva, nebo se obracet na mecenáše a jednodušeji by to šlo. Otázka ochranných svazů, těch kolektivních správců, už se taky tady mluvilo o tom, pokud by existovala nějaká výjimka pro komunitní rádia, která fungují neziskově, jak třeba snížit ty poplatky, tak je to určitě jedna z věcí, ta, která je pro komunitní rádia likvidační. Rádio Akropolis, které bylo nebylo zmiňováno, tady bylo Rádio 1 zmiňováno, ale legendární vlastně komunitní Rádio Akropolis zaniklo kvůli finančním problémům a pokud zanikne Street Culture, tak zanikne z těch stejných důvodů. Z finančních nikoli žádných jiných. Není to otázka toho, že bychom nenabízeli velmi atraktivní obsah pro posluchače, není to otázka toho, že bychom neuměli dělat rádio, protože vlastně těch pár lidí, kteří ho vedeme, ji vedeme stejně profesionálně jako třeba veřejnoprávní médium, odkud vlastně pocházíme jako my zakladatelé. Takže to je další věc a potom to už tady o tom byla řeč, nástroje proti zneužívání modelu komunitních rádií, případ, že
komerční subjekt SROčko si založí třeba neziskovou organizaci pro to, aby mohl něco provozovat, je taky samozřejmě otázka. Tak já děkuju. No, samozřejmě, taky děkujeme. A začíná participace, už tam máme první ruku nahoře. Dobrý den, já se jmenuji Kepka, učím režii a audiovizuální tvorbu. Měl bych několik poznámek k tomu, nebo našich takových ještě k tomuto tématu teda napadu. Jednak chci říct k tomu úvodu, v současné době platí, vlastně neplatí obchodní zákonník, platí jenom občanský, který je nový, a občanská sdružení jsou všechny spolky a jsou v rejstříku, teda v obchodním rejstříku, čili tyhle všechny problémy jakoby padly. Jinak občanská sdružení podnikala vždycky, spořádala mistrovství světa a tak dále v Liberci. Takže v podstatě ten problém, že by se nemohli vrátit a že by rada nemohla je uznat, myslím si, že je zcela lichý. Ale ta situace už není tak vyřešena. Druhá věc zásadní, je to hezké, že jsme vlastně přijímáme ten název komunitní rádia a komunitní média. Apeloval bych tedy taky na to, že mohly být komunitní televize. A my jsme už před 25 lety s kolegou, který se vrátil z západu, uvažovali o něčem, že by vznikla vlastně tady občanská televize. Bylo to těsně po revoluci, kdy jsme cítili velký problém, že vlastně ta televize nevyjadřuje jakoby názory těch občanů, nebo prostě neumožňuje všem nějakou volnou diskuzi. A myslím si, že ten problém je tady do jisté míry stále. A že trošičku to zužování na to komunitní mě trochu, omlouvám se, že to nadsadím, připomíná jako v komunismu, se vždycky říkalo, ať ti zahrádkáři mají ty svoje spolky, ať nám nemluví do politiky. Čili já bych jenom upozornil ty, kteří tady stále mluví o komunitní, protože to přijímáme vlastně jako terminus technicus, aby jsme to úplně tak, pokud možno, prosím pěkně nezužovali, protože právě, že je tady spíš ta virtuální společnost, ta virtuální komunita. A myslím si, to, co je trend, je právě nádherný, že ty zahrádkáři už, to už je taková jako archaičtější jaksi minulost, ale vstupujeme do budoucnosti, kde prostě na internetu se nepozná, jestli komunikuje 13-leté dítě nebo 70-letý staří, a ty názory se můžou prolínat. Zatímco dřív ty lidé měli velmi definované role, vidíte to ve filmech, v románech, že někdo kněz byl prostě kněz, dneska ty lidé naopak si užívají to, že mají mnoho poloh, mnoho názorů a tak dále. Čili já osobně si myslím, že ty názvy komunitní, anebo dokonce neziskový a bez reklam, a teda to je velice zavádějící. Zrovna tak myslet si, že bez reklamy je něco svobodného, ono to vůbec ne, naopak. Bez té reklamy, ta reklama, většinou ten, kdo dává reklamy, ať už Nově nebo komukoliv jinému, nemá až takové požadavky na nějakou ideovost toho, co se bude vysílat, spíš jde o to, jestli to vůbec teda někdo se na to díval, ale naopak komunitní rádi, jako pokud by byly úplně bez reklam, tak by byly velice závislí na grantech a taky na tom, tady jak kolegyně krásně říká, že to vlastně de facto sponzorují, to je úžasná věc, ale řekněme si, že to taky můžou sponzorovat lidé, kteří budou úplně nějakého záhadného prostě názoru na svět a prostě to rádio bude pod obrovským vlivem. Právě proto, že tam nebudou žádné jiné finanční vstupy. Čili to, jestli bude mít reklamy nebo ne, viděl jako zcela marginální a žijeme ve světě, kde prostě ty věci stojí peníze, kde spíš o to, aby to nebyly antihumanitní reklamy, nebo teda nehumanistické, nebo prostě ideově reklamy špatné, ale pokud tam budou, protože by tam mohla reklama na místního uzenáře nebo na Škodovku, to je úplně jedno. Spíš jde o to, a mám ten pocit, že se zúčastňuji více teda debat na různých školách, sám učím na vysoké škole, že prostě přesto, že a teď několikrát jsem na debatách třeba v ITESu a RASu a tak dále, kde se zúčastnila Česká televize, samozřejmě se Česká televize a rádio se snaží být tedy představiteli veřejné služby, tak jak to tedy si mají ze zákona, ale přesto je velká otázka, zda pokrývají a zda dobře v zvlášť oblasti teda publicistiky, zpravodajství a tak dále, ale i vědy, ale taky v uměleckých oblastech skutečně pokrývají tu společnost tak, jak by mohli, nebo jak to odpovídá tomu stavu té společnosti. A tady vidím ohromný pole právě ne komunitních, ale řekl bych spíš tedy občanskoprávních nebo občanských prostě televizí a rozhlasů, protože prostě se objevují obrovské, řekl bych, i tematické okna speciálně. Speciálně mediální služby, to znamená speciálně teda vysílání rozhlasové televize, případně možná prezidové, tak tam by, pokud by to bylo jaksi
takto, jak si uvědomil, tak tam by, myslím, taková možnost alokace 1% tam není, byla velmi vhodná. A jenom ještě upozorním, pokud se o tom někde bude jednat, uvědomme si, že žijeme ve zvláštním státě, kde prostě alokace daní skutečně existuje, jenom o tajmu a jenom se o ní téměř nemluví. A jestli pak víme, kde, víte, kde to je, kdo může alokovat svoje daně a poměrně vysoké své daňové výnosy přesně kam chce. No všechna kasina přece. Podle zákona o prostě hazardu. Oni dávají prostě část dle své vlastní volby na neziskový sektor. Tak ono to přeci jenom jde. Ale ten neziskový sektor, který potom kasina jsem teda v životě neviděl. Jo, jsou to samozřejmě jejich jaksi kamarádi a tak dále. Takže jenom tyto poznámky. Ale klíčově bych chtěl říct, že zamysleme se nad tím občanskoprávním, protože já si myslím, že tak, jak jste to říkala, že mají mnoho lidí co říct v této společnosti a mají pocit, že se, ne že se nedostanou do soukromých rádií a televizí, ale že se nedostanou do veřejnoprávní. Ale oni se tam nemůžou ani dostat z hlediska prostoru, který je tam prostě vymezen časově a tak dále. A tu možnost by jim měli. Ty budky, co jim nabízel Vovka Železný kdysi, tak jim asi nestačí, že? Díky moc za příspěvek, který já bych jenom upřesně, no, nechci se pouštět do nějakých právních polemik, to ne, ale jenom upřesnění. My se tady pohybujeme v oblasti mediálního práva. Mediální právo není občanskoprávní disciplina, systémově být nemůže. Jo? A jako bylo by matení pojmů, podobně jako s těma právnickými osobama, s těma spolkama, musíme se jako přesně poslouchat a snažit si porozumět. Jo? Mediální právo je součástí veřejného práva, jo? Správního práva, nikoli občanskoprávního. A když bychom tohle to začali prostě nějak jako rozvíjet dál, tak bychom se stejně museli shodnout na tom, že musíme to systémově prostě zachovávat, aby v tom byl nějaký řád. K těm společnostem nebo k těm právnickým osobám a právnickým osobám sui generis. Mluvil jsem tady na poli, pohyboval jsem se na poli toho mediálního práva, toho vysílacího zákona 468, posledně 231. A tenkrát platil, když jsem mluvil o té genezi, o té historii, tak platil ten zákon, který, sdružovací zákon, že jo, který skutečně to sdružení vymezoval jako právnickou osobu sui generis a ty se nezapisovaly do obchodního rejstříku. Skutečně ne. A jestli, já jsem nemluvil samozřejmě o době platnosti nového občanského zákoníku a ZOKu, je zákon o obchodních korporacích, který je v účinnosti od 1. ledna, protože to nebylo předmětem toho výkladu a ani to není pro nás teďka to nejpodstatnější, co bychom tady museli řešit. Jo, že se dneska v půl roku, že se to jmenuje spolky, což je jasný, že jo, a že ten spolkový zákon se stejně připravoval dlouho, pak to vyřešil teda ten NOS a ZOK, ale to, že pro nás, jako pro regulátora, podle mediálního zákona, podle 231, že my jsme to skutečně nemohli zahrnout pod ten výčet těch tehdy přesně striktně vymezených expressis verbis podle obchodního zákoníku obchodních společností. No tak jasný důkaz, že jo. Proglas začal vysílat jako SROčko a tady vlastně kolegyně říkala o dalších rádích a to, tak kdyby to tak nebylo, tak tomu nedošlo. Jo? A nebavme se o tom, že od 1. ledna je nějaká nová terminologie nebo že je nová právní úprava. Jo? To není skutečně podstatný z toho hlediska, co tu řešíme. Jestli a jak to dobře definovat a jestli se nám to povede, jo, aby se to systemizovalo, aby to bylo životaschopné, protože je důležitý v tom, cesty mohou být rozličné jenom vůli všichni, mějme rovno, jak pravý klasik, ano, my to všichni chceme, my to chceme, jo, ale my jako regulátor jsme tomu nemohli pomoct, jo, a já ještě, když jsem nebyl v radě, já jsem byl v radě před 12 lety už, že jo, asi, ale ještě předtím 20 let se tu o to snažíme. My jsme chodili, kudy jsme mohli, Michel Fleischmann, my třeba a i jiní chodili, kudy jsme mohli, tak jsme říkali, pojďme do toho, pojďme to nějak udělat. Tenkrát to nešlo. Ale princip je ten, že tady je něco o té restrice.
Jo? A co se týče té reklamy, to je úplně jiná kapitola. Já tady jsem, nejsem tady proto, abych se pouštěl do polemiky, jestli mají mít reklamu nebo nemají mít reklamu, nebo jestli reklama osvobozuje nebo svazuje. To přesně vůbec není podstatný tady. My se bavíme, nebo já bych se chtěl bavit o něčem jiném. Jo? Děkuju. Tak jestli můžu, pardon, drobně navázat. Já bych tady podpořil svého kolegu, možná, jestli se můžu troufat všechny u stolu, že vlastně ta diskuse by asi neměla být o těch licencích, že jo, který ostatně jsme se tady všichni zhodli na všech předchozích panelech, že vlastně jde o ten internet, ne, tady jsme všichni tak říkali, ale ne, jako tím chci říct, že i v rámci toho, pardon, o čem jste mluvil vy, jo, že to komunitní znamená komunitní jako geograficky. Jo. Já asi chápu, na co narážíte, asi na ten pojem community, jak je to v těch Spojených státech. Nicméně já bych si dovolil vám oponovat z jednoho důvodu. To, že máte pocit, a možná správný, jo, teď vám jako nechci oponovat na vašem pocitu, že média veřejné služby neplní svoji funkci tak, jak by měly, protože nedávají distributivně prostor těm názorům a pohledům ve společnosti, což mají dle různých norem, které tady znají jiní lépe než já. Tak to neznamená, že bychom měli založit nový sektor a že bychom se měli starat, aby ta veřejnoprávní média veřejné služby fungovala lépe. A pro mě ta komunitní média jsou úžasná nikoliv jenom jako prostor pro občany, jakkoliv já s vámi sdílím tady to přesvědčení, že je to právě ten mediální prostor, ten veřejný prostor, kde ta občanská společnost má jako žít. A já si myslím, že to, co je důležité na komunitních médiích, je to, že je to komunita, to znamená lidé, kteří jsou spojeni nějakou identitou, jako celek takhle vytváří vlastně buňku v rámci té společnosti, nějakého názoru, nebo nějakého postoje, nebo nějakého problému. A druhá věc je, a tady už jsou té definice, já bych skutečně ze svého pozice, a mám to za těch 5 let, jsem se v tom jako nějak k tomu došel, když jsem zkoušel různé varianty i tuhle, že komunitní médium je médium, v němž komunita participuje na vysílání. To je to, proč je komunitní. Jo? Ne, že nějakým způsobem je hlas, konec konců, ta diverzita těch hlasů, to jakoby, jak vstoupit do toho prostoru, to je otázka všech těch pilířů, sektoru, nebo jak to říct, toho mediálního prostoru, to znamená veřejná služba, ale já si skutečně myslím, že pokud máme tady média veřejné služby, která mají nějak distributivně odrážet tu společnost a neplní to, tak pojďme se bavit o nich a to je na jiný panel. To nemá smysl. Tak další příspěvky kolegyně se Svobodného vysílače. Jana Karásková, Svobodný vysílač. Já jsem vlastně u zrodu něčeho takového, o čem se tady mluví. My jsme byli, já jsem s kolegama vlastně právě proto, že se nám zdá, že veřejná média neplní svou službu a že mnohé informace se tam nedostávají a jsou dost důležitý, tak máme web, který za 5 let má asi 2,5 milionu vlastně těch přístupů a byli jsme požádaný Svobodným vysílačem ze Slovenska, který jede přes rok. Má několik tisíc posluchačů, má asi 50 tisíc třeba stažení nějaký z archivu nějakého pořadu, který je zajímavý. Nejzajímavější jsou tam tzv. Informační válka, kde si zvou do studia politiky. Třeba tam měli mezenskou kandidátku na prezidenta a tak dále, i veřejně známé osoby a prostě témata, které zajímají posluchače. A tak přijel ten Noro, jeden z nich přijel sem. Oni si jinak vlastně už sami na sebe i vydělají a mají to vyloženě z příspěvků od lidí, od posluchačů. A když si ten měsíc, jakoby nesleduju to až tak, ale vím, že když jsme první dny třeba jsem chtěla pustit si, tak oni tam, když nevyberou prachy, tak někdy se stane, že tam pustí zvuk vrtačky a řeknou lidem, tak jestli chcete nás poslouchat, tak ještě byste mohli přispět. Takže takovouhle jakoby formou, kde to samozřejmě pak začnou vysílat třeba za 2 dny. I kdyby ty peníze nedostali, ale prostě prorokovali jim, že skončí. A myslím, že to tam tenkrát začalo, že nemohli svobodně mluvit o tom, co se stalo s arcibiskupem Bezákem. A tak se jakoby jeden z nich nějak naštval, zasponzoroval to studio. Je to, že několik tisíc stojí to vybavení tady, jak říkala slečna. A
My se teda učíme, že jakoby z domova, já mám taky doma nějaký malý mixážní pult, teprve se to budu učit, učíme se vlastně obsluhovat ten web, aby jsme tam dávali si každý z našeho počítače přes Google program, prostě programy. Asi 4 lidi už jedou pravidelně, tak poslouchá nás třeba jenom 10 lidí, nebo začínáme, já pak třeba rozesíláme po Facebooku známým teda ty archivní. Ty, nebo prostě děláme rozhovory přes Skype, to někde vypadává, prostě je to takový začátek. Nemáme vůbec žádný peníze, všichni to děláme zadarmo, nevím, jak dlouho to vydržíme. Je to vlastně, máme z toho radost, že vlastně je možný, aby lidi si online telefonovali, měli dotazy, že je to hodně jakoby jiný, protože nás je hodně lidí, kteří dáváme podobné informace na weby, to je takových třeba, já nevím, 10 webů, který několik let vlastně fungují podobně, ale rozhodli jsme se, že se jako spojíme a že uděláme vlastně tohle, nebo případně nějaký videa, prostě televizi, máme o to zájem, myslíme si, že to tady opravdu chybí a zvlášť teď prostě v poslední době třeba s tou Ukrajinou, tak vlastně máme na víc věcí jako jiný názor než mass media a lidi jsou rádi, že to poslouchají. Já si osobně myslím, že tak, jak jsme poslouchali dřív Hlas Ameriky a Svobodnou Evropu, tak teď, že Američani poslouchají Russia Today, aby se dozvěděli, co se děje v Sýrii, co se děje na Ukrajině, že prostě jsou propagandisticky zkreslovaný u nás názory. Takže jo, ještě takový praktický věci, třeba já nevím, jestli to lidi vědí, že je i, jsou umělci, kteří nejsou v OSE, mají svobodnou hudbu a ta se dá vysílat zadarmo, bez poplatku OSE. Ty Slováci nám nabídli, že třeba bychom mohli jet s nima na tom kanálu, aby jsme neměli takový poplatky vlastně za stream, ale to si myslím, že teď platíme tam sami, já přesně nevím, jak to teď je. Ale myslím si, že opravdu, kdo má zájem, je takový nadšený, je mladý, třeba ještě nepotřebuje prostě peníze pro rodinu, takže je velice snadný začít v současné době. Prostě stačí mít Skype, počítač, s někým se takhle spojit a my tam taky jakoby hledáme ještě další jakoby spolupracovníky. To směřujete k nějakému otazníku? Protože jak se tam dá? Jo, já se možná teda zeptám, děl jsem se chtěla zeptat na něco. Teď jsem se za rozpovídala. Já jsem taky, se mi líbilo tohle s těmi občanskou televizí, prostě to, tak to tak jako berem, jo? Že prostě tady něco chybí v tom veřejném prostoru a ty granty, no já třeba jsem nezaměstnaná, 56 let, tak já třeba hledám nějakého mecenáše, který by se mu tohle líbilo a na půl roku mě zaměstnal, kdy mu pracák by dal prostě podporu, nic by ho to nestalo, je to papírování, zatím jsem nikoho nenašla, doufám, že někdo třeba bude mít zájem. Ale teďka nevím, co jsem, chtěla jsem se vás něco zeptat. Právě třeba, jestli jste věděli, že ten Svobodný vysílač vysílá, že možná jsou tady rádia, o kterých vůbec nevíte. Že možná říkáte, že něco regulovat, že nic neexistuje, možná existuje. Jo, Proglas, ano, ty jsou, já to znám, že jsem v katolické církvi, ty jedou léta, prostě lidi od nás je poslouchají, platí, a já to neposlouchám, neplatí, ale že třeba tady jsou nějaký menší, o kterých vy vůbec nevíte. Ano, to jsme mluvili, že jsou rádia, které nemají posluchače, ale to není ta oblast, o které jsme mluvili, chceme regulovat. Tak můžeme to otočit, já se ptám vás, když jsem se tady snažil pohnout panelisty a panelistku, tomu, aby řekli v tom momentu, ve kterém se nacházíme, děláme nové komunitní, děláme novou mediální legislativu, zkoušíme tam implementovat komunitní média, tak na vaši zkušenost z toho, co děláte, co by měla ta nová mediální legislativa v sobě nést, co napadá vás z vaší zkušenosti? No, mně by se líbila ta asignace daňová, samozřejmě, že ty peníze jako nejsou. Nebo by se mi líbilo, kdyby teda část těch miliard ČT se uvolnila, jakoby, aby si pak lidi vybrali, co chtějí, ale zatím tady opravdu toho moc není. To jsou finance, ale jinak já bych byla ráda, aby nebyly licence, že někdo zas bude vyhovovat nějak ideologicky, protože tam bychom to nedostali, to jsem si skoro jistá. No. Co se týče toho placení, to v některých zemích je to tak, o tom se vlastně tady už mluvilo, že určitá část procent vybraná na ty hlasovatelé výpadky jde na komunitní média. U nás, přestože jsme na začátku toho rozvažování,
tak nám vychází, že od tohle se pokoušet nebudeme, protože by nám to neprošlo sněmovnou. Tam jsou takové velké lobby zatím asi, že potřeba najít ten zdroj. Tak byste to mohli aspoň zkusit. No, já myslím, že jsou tam lidi, kteří by to i jako chtěli. A ještě se chci vlastně zeptat, jak... Já se mezi tím zeptám, kolik lidí z auditoria ještě má připravenou otázku, protože už přetekáme. Zdá se, že nikdo moc. Tak nevadilo by, ono, já nevím teda, vyženu nás věc. Jo, ještě jsem se chtěla zeptat. Můžu jenom, skončím oficiální část. Já bych, je přesně 7 hodin, já bych, to jsme ještě neudělali, já bych v první řadě poděkoval Lucii Šťastné a jejím kolegyním za to, že nám umožnili se tady setkat, zorganizovali tu mravenčí práci, odbyli, teda zařídili, naopak. A jestli teda můžeme společně na závěr zatleskat. A zítra začínáme v 10 ráno. Takže díky a nevím. A už po 10. se můžete zaregistrovat. Můžu se ještě zeptat jen, proč si myslíte, že to nemělo ohlas, ta výzva nebo taková ta informace? Já jsem to četla, ten váš dobře teoreticky zpracovaný materiál o těch komunitních médiích. Proč vy jste si sami... No ne, jak se tady chválil, že to tam viselo, tak na té náradě to visí. Já jsem se chtěla zeptat, proč vy, jako vlastně fakulta sociálních věd, proč jste si nemohli zařídit větší medializaci toho, ty informace? Že vlastně nikde to skoro nebylo, u mě náhodou se na to přišlo někde. Jo, to mi přijde takový, proč ty média sami to neměli zájem třeba v televizi šířit, jo, proč to nedali? Dobrá otázka, já jsem to nebyl tenkrát. Jo.